Tak asi každému se hodí peníze navíc. Stipendií je celá řada a je dobré si je pohlídat. Tak já bych si třeba pohlídala prospěchové stipendium, ale nikdy to úplně tak nevyšlo. Ale přitom je to takové jednoduché. Stačí mi dobré známky po dobu celého semestru. Easy jak dva špízy. Moment, Ferdo, ty jsi měl někdy prospěchové stipendium? Ne, ale mohl jsem mít. Aha. Prospěchové stýpko, ale není jediné, které tady můžeš získat. Studenti, kteří mají trvalé bydliště mimo Brno, mohou získat ubytovací stýpko. A kde ho najdeš? No zase v ISU. Žádosti se podávají dvakrát ročně. Tak si zkontroluj termíny pro letošní rok. A ti to neuteče. Když se budeš zapojovat na dění na fakultě, tak je možné, že ti vyučující navrhne další stipendium. Můžeš pomáhat na různých akcích, například na dní otevřených dveří, anebo pomůžeš vyučujícímu při výzkumu a tak získáš znalosti, které se ti budou v praxi hodit. Je toho docela dost. A jestli jsi šikovný na sport, můžeš získat i stipendium za šíření dobrého jména Masarykovy univerzity a její reprezentaci na akademických hrách nebo na akademickém mistrovství. Jak se tam dostaneš? Najdeš na oficiálních stránkách fakulty, kde najdeš taky víc informací o jednotlivých stipendijních programech.